Tento pořad vám přináší pivovar Černá Hora. Kam jedeš? Posteste Petra Bezruče. Tak dneska začínáme v Brně, na brněnském nádraží v Řečkovicích, odkud se vydáváme na pivní stezku Petra Bezruče. Naší první zastávkou bude Mokrá Hora, pak se kolem lelekovických rybníků dostaneme až do Lelekovic, nad kterými stojí slavná rozhledna Babílom. Pak nás čeká nádherný klášter ve Vranově a potom už dvě malé vesničky Šebrov a Kateřina a končíme v Černé Hoře návštěvou pivovaru. Vyrážíme! Než dojedeme do cíle, musíme urazit 28 kilometrů. Cesta je to ale příjemná, většinou po asfaltce nebo zpevněném terénu. Nejvyšší kopec se jmenuje Jedle a čeká nás až před Černou Horou. Pravidelně se tu konají pivní pouti, takže se nebojte na tento výlet vyrazit, i když máte trochu pivní břicho. I když počasí dneska vypadá spíš na podvodní rugby, tady v Mokré Hoře mají tenisové kurty a my aspoň zjistíme, i když na Wimbledon to dneska úplně není, jak to tady chodí. Takže vytahuji z bezedného baťušku tenisovou výbavu a jdeme na to. Dešť z nebe padá. S deštěm turnaj nevyhraješ, i kdybys byla Federer. Tak déšť teda není zrovna férovej soupeř. Tak vidím, že jste občas hrála na tenis a máte ho ráda. No to jo, jako malá jsem byla přebornice, ale když bych si tady chtěla zahrát teď, co pro to musím udělat? No tak nejlépe přijít a zahrát si. A tím pádem vy jste tenisový klub, nemusím být třeba členkou? No tak je to nejlepší, když jste člověk oddílu, to máte jistotu, že tady zahrajete. Jako hosté buď přijdete a můžete si zahrát, anebo vám to nevyjde. Od tenisových kurtů se vydáme po rovince směrem k údolí Ponávky. Dobrý den. Já tady vidím úplně nádherné rybníky, ale vůbec nic o nich nevím. Prozradíte mi to vy? To jsou chovné rybníky tady. To znamená, že to je taková školka pro rybičky. Jaký tady máte? No, tady máme různé ryby, lína, kapra, potřeby, které nasazujeme naše rybářům do revíru. Tak já vám tady ty ryby zkontroluju, protože minule jsem se naučila rybařit. Klidně, já bych se to nevychytala. Tak na večeři si ho nedáme, ale úlovek je to dobrý. Aby se nezačali chodit pytláci. Do Lelekovic jsou to už jenom 3 kilometry po rovince. Tak svižně, je to rozcvička na další úsek. Tak a už jsme v Lelekovicích. Právě tady si zasloužíme naši první přestávku. V hotelu Babí Lom se totiž zastaví každý správný turista. Naštěstí jsou černé kočky jenom na střeše. Můžeme bez obav vyrazit dál. Tuhle přestávku nevynechejte, protože teď nás čeká první makačka. Stoupáme totiž na první kopec k Lelkovadlu. Má 2 kilometry. A tohleto už je jeho mírnější verze. Tak ještě kousek. Lelkovadlo je pro všechny, kteří rádi chytají lelky. Stačí do něj vstoupit, přesvědčit se o tom, že se lelci chytili do pasti a pak rychle vyskočit. No ale pojďme si užít sjezd do Vranova. Dobrý den. Pak se vám stalo? No já jsem tady spadla před klášterem, ale slyšela jsem, že tady byste mi mohli pomoct. No to jste na správném místě, protože tady Panna Marie už po staletí uzdravuje z nemocí tělesných i duchovních. Tak pojďme to vyzkoušet. Nacházíme se v chrámě narození Panny Marie. Je to poutní chrám a žádný poutní místo nevzniklo jenom tak, že by se o někdo vymyslel. A už ve 13. století podle staré legendy se říká, že na tomto místě byly všude jenom lesy a
zabloudil tady v těch lesích šlechtic, moravský šlechtic Vilém, který měl vadu zraku. A když takhle bloudil v těch lesích, tak se začal modlit k paní Marii, protože ji velmi uctíval. A říká se, že ona se mu zjevila, vyslyšela jeho prosbu, uzdravila mu zrak a ukázala mu cestu z lesa. A mě už, jak to tak cítím, začíná být o něco líp. Do Vranovského chrámu se můžete podívat kdykoliv. Nejlepší doba je ale září, kdy se tu konají nejrůznější poutě a schází se tu věřící z celé Evropy. Co tady děláte, děti? My tady pasujeme šneky. A jak to, že šneky? Někde pasou králíky, my tady pasujeme šneky. A jak to? Šebrově byla šneka. A to je pravda, bylo to už ve 14. století, sice nebyli takovýhle obrovští, ale vozili je do kláštera. On čůra. A my už běžíme dál. Ahoj! A namažeme lejtka. Čeká nás nejvyšší bod, kopec s názvem Jedle. A ten je opravdu vysoký jako jedle. Převýšení skoro 260 metrů. A jsme v cíli. Hurá! Pivovar Černá Hora. Tak tady ho máme, Petr Bezruč. Za ním jsme celý den cestovali. A proč vlastně pivní stezka Petra Bezruče? To myslím vysvětlí úplně jednoduše tahle ta básnička. Komu není dáno z hora, neví, kde je Černá Hora. Granátem na Černé hoře můžem zapít každé hoře. Proto dětkům na potvoru, na černou zas půjdu horu. Tak jdem. Tak tomu říká moravská dobrota. Pojďte mi hlavně prozradit, jak se ta dobrá desítka, kterou jsem měla, vaří. Tak pivo se vaří ze sladovnického ječmene. Sladovnický ječmen obsahuje velké procento škrobu a nasladovné sladování, to je proces řízeného máčení, klíčení, sušení a hvoždění. Tímto procesem se nám ty škroby přemění na cukry. A dále potom ten slad musíme sešrotovat a tady v těchto kotlích se smíchá s vodou a potom se přečerpává do rmutovacího kotle, kde povařujeme asi 4 hodiny. A účelem toho rmutování je, aby se ty cukry, které jsme získali přeměnou ze škrobu, aby se vyvařily, vyluhovaly do rmutu. Rmut potom přečerpáme do sezovacího kotle, kde necháme chvilku luhovat a přes vrstvu vláta a přesýta scezujeme do mladinového kotle, přidá se chmel, 2 hodiny se povaří a získali jsme mladinku. Není to mladé pivo, je to meziprodukt. Mladinku skladíme na 7 stupňů, přečerpáme na chvilku k dalšímu zpracování. Já už teďka vím, že v tomhletom kotli je teďka 12, ale my se budeme podívat, co to je vlastně ta spilka. Tak tady jsme na spilce, mladinku, kterou jsme uvařili, skladíme na těch 7 stupňů, přečerpáme sem na spilku do těchto otevřených kádí, přidají se pivovarské kvasnice a začíná proces hlavního kvašení, který trvá 10 dnů. Při tom kvašení se nám ty cukry, které jsme vyvařili na varně, přemění se nám na alkohol, takže za 10 dnů tady máme hotové pivo. A můžu to ochutnat? Jistě, že můžete ochutnat. To je hořký. Tak tady jsme v lyžáckých sklepích. Pivo, které nám vykvasí na spilce, přečerpáme do těchto lyžáckých tanků. Při tom přečerpávání se přečerpají kvasnice a to pivo v těch tancích začíná znovu kvasit. Říká se tomu druhá fáze hlavního kvašení. Při tom kvašení opět vzniká kysličník uhličitý, který se absorbuje do piva pod tlakem 0,8 atmosfér. A co je navíc, odchází tady přes ty skleničky, přes tu vodu, odchází nám pryč. Doba tady toho kvašení, my říkáme zrání, je 14 dnů až 2 měsíce podle stupňovitosti piva. Tak teďka jste viděli, jak vypadá taková porodnice pro pivečka. A pokud byste i vy potřebovali pivní pomoc, stačí se sem objednat. Přijímají skupiny, které mají víc než 8 lidí a provedou vás úplně stejně jako nás. To jsi vybrala dobrý vejlet.
A na závěr naše pravidelné opáčko. Tentokrát jsme vyráželi z Brna. První zastávka Mokrá hora a tenis. Potom Lelekovice. Vyšplhali jsme také až na Lelkovadlo. No a následoval Vranov a nádherný klášter, odkud máme takovýhle obrázek. Potom Šebrov a Šneci. A na závěr Černá hora a pivovar. Kdybyste se ještě dneska chtěli dostat domů, musíte dojet až do Rájce Jestřebí, odkud jezdí vlak, který vás vezme s kolem. Ale dá se tady taky přespat. A proto já si například dám ještě jedno pivečko, Granáta, na kterého skládal ódy Petr Bezruč. Na zdraví a příště zase za týden. Mějte se hezky. Kam jedeš? Tento pořad vám přináší pivovar Černá hora.